Víš to, víš? First place, number 25, číslo 25, na třetím místě Hřebec Usilek. Ježiši. Gratulujeme. Ty jo. Ani náhodou. Ty jo, vůbec se vyfočí. Ty jo. Je takhle po ruce. Jo. To je perfektní. Ty jo. Jo, slzy v očích. No, taky no. Wow. Wow. Poprosíme majitele vítězícího, Wow. zdali se mohou dostavit pro ceny, mají věcné ceny, Ty jo. předvaděči budou muset odnést tyto ceny, takže pokud majitele se mohou dostavit, bylo by to nejideálnější. No, tady je majitel. Poprosím o předání cen. No, v podstatě? Já vůbec nevím. Pivovar Rohozec. A to musí jako být starší. 8letých a starší. Potřebujeme se požrat, tyba. Já jsem říkal, že to půjdem zapít. Jo, super. Ten blbec. Teď to předvádíš, Teď už může, ty jo. To je první dostává hned první místo. Ty jo. To nebyla velká konkurence, ale i tak. Hele, ten druhý jako... Jo, 3 body. Tak oni jsou takový perfektní. Teď máš měl, to jsem zachytila, protože měl úplně rovně hlavu dolů. No, já jsem to viděla teďka, no. To kouká, brouče. Takže gratulujeme, poprosíme. Nám koně opustili ring, aby postavili na další ukázku. A poprosím všechny koně, kteří Hele, obíhaj! Obíhaj, holky! na šampionáty. Po ukázce. Já to natáčím. Spíš tleským. Já to natáčím. Tak děkujeme, poprosím, aby nám koně odebrali k ringu. Děkujeme mnohokrát.